Můžeš. To bylo přehrocený. Vidím dneska přeci. Hodno. Pojď.
Bacha, bacha, bacha. Můžu asi jet, ne? Ty pičo, hodně dobrý. Díky. No.
sakr. Potřeba. Máme za sebou krásný podzimní blinduro a co dodat, krásný RZ-ty, něco co jsme znali právě z hardcore, který tady proběhli, a bylo to dost dobrý, no, fyzička chyběla, ale poježdění tady v Krušných horách je vždycky v topu, takže i když semka jsme jeli 6 hodin, tak to máme rádi.